Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a v tomto videu si ukážeme Sonica Speed Simulator v Robloxu. Dejte like, odběr, koment a zvoneček. Když tak do komentářů mi můžete napsat, co chcete, abych natočil příště. To je pro video všechno. Dejte like, odběr, koment, zvoneček a čau.